Adame, no? Co to tady zase vyvádíš, prosím tě? Upřímně? No. Chtěl jsem si udělat ten samoodečet, ale vlastně nevím, který čísla jsou který, co od čeho odečítat. Vlastně větší od menšího, nebo? Pojďme si napřed říct, co to vlastně samoodečet stavu elektroměru je, proč je dobré jej provádět pravidelně a jak nám může pomoct zlepšit nastavení záloh. Samoodečet zkrátka spočívá v tom, že si sami můžeme zaznamenat aktuální hodnoty na našem elektroměru. Odečet proto, že od posledního záznamu hodnoty odečítáme, takže víme, jaká byla za uplynulý čas naše spotřeba v kWh. Není to žádná věda. Jednoduše z elektroměru opište čísla, která na číselníku vidíte. Pamatujte si, že opsat je třeba jen celá čísla bez desetinného místa a bez zaokrouhlení. Také je dobré si stav elektroměru pro všechny případy vyfotit, kdybyste chtěli odečet později z nějakého důvodu reklamovat. Pokud využíváte dvoutarifní sazbu, o které jsme se bavili v minulém díle, obsad je potřeba oba stavy. U starších elektroměrů má každý tarif své počítadlo. U moderních se na digitálním displeji střídavě zobrazují obě hodnoty pro vysoký tarif T1 a nízký tarif T2. Najdou se ale i elektroměry, kde se dají počítat dokonce 4 tarify. Odběratel je zodpovědný za stav odběrného místa a elektroměr musí být opatřen úředními plombami. Pokud je vaším distributorem ČES, můžete v případě problémů volat na naši bezplatnou linku na čísle 800 850 860. S aplikací nebo v portále Můj ČES zvládne provést samoodečet během několika minut každý. Jen pamatujte, že pro nejlepší přehled o vaší spotřebě je dobré samoodečet provádět pravidelně, třeba jednou měsíčně a nebo čtvrtletně. Nejenže sami získáte přehled o své spotřebě, ale aktuální data dodavateli umožňují nastavit co nejpřesnější výši záloh tak, aby vám nevznikaly zbytečně vysoké přeplatky nebo nedoplatky. V aplikaci Můj ČES si výši zálohy můžete dokonce nastavit i sami, ale nezapomeňte brát ohled na celkovou roční účtovanou spotřebu. No a díky tomu, že dostanete svou spotřebu i zálohy pod kontrolu, může být snadnější ověřit si, zda se vaše úsporná opatření projevují. Pamatujte si, že spotřebu u jednotlivých spotřebičů lze měřit i díky speciálním zásuvkám s měřičem. Přejeme úspěšné samoodečty a u příštího dílu na viděnou. ČES Akademie, tak se šetří energie.